přivítali na dnešní slavnostní dní integrovaného záchranného systému v Paleřimově. Srdečně zde vítáme ředitele krajského ředitelství policie kraje Vysočina, pana plukovníka magistra Radka Mladíře. Že na dnešní slavnostní akci můžeme přivítat vzácného hosta, hejtmana kraje Vysočina, pana doktora Jiřího Věhonka. Pan hejtman přijal na dnešní slavnostní dní záštitu. Dále zde vítáme významné hosty. Starostu města Paleřimov, pana inženýra Františka Kučeru. Vedoucího územního odboru Paleřimov, pana plukovníka magistra Jaromíra Štěpánka. Zástupce hasičského záchranného sboru kraje Vysočina, ředitele územního odboru, plukovníka inženýra Jiřího Hernera. A zástupkyni zdravotnického záchranné služby kraje Vysočina, primářku oblastního ředitelství Paleřimov, doktorku Michálu Petrovou. O úvodní slovo požádám pana hejtmana Jiřího Věhonka. Vážený pane starosto, vážený pane řediteli krajského ředitelství, pane řediteli okresního ředitelství, pane řediteli hasičů, kterého vidíš složky, vážená paní primářko, milé děti. Takhle ta akce se připravovala velmi dlouho, ale bohužel přírodní podmínky jsou, jaké jsou. Takže pro učinkující, předvádějící, pro vás to bude náročné. Musím se připojit těm, kterým budu říkat, nechoďte na sluníčko příliš, hodně pijte a pak si to tady užijte. Já vám přeju krásný konec nového roku, krásné prázdniny a našim předvádějícím policejním složkám, hasičům, ale i záchrance děkuji za to, že na Vysočině je integrovaný záchranný systém okolo nás všech. Krásný den a krásné prázdniny. Děkuji, pane hejtmane. Dále bych poprosila o úvodní slovo pana plukovníka Radka Mladíře. Vážený pane hejtmane, vážený pane starosto, představitel složek integrovaného záchranného systému, vážení návštěvníci dnešní akce, děti, učitelé, všichni, kteří se tady na tom podílejí. Jsem moc rád, že po 5 letech se zde v Paleřimově koná taková velká prezentační akce složek IZS. Pro policii České republiky je to o to významnější, že o to slavíme 25 let od vzniku moderní policie, takže tady ta akce je i takovou připomínkou té naší dlouhodobé práce v 25 let. Já doufám, že při vašich vystoupení složek IZS uklidníme vás, ale i širokou veřejnost v tom, že jsme připraveni na to čelit výzvám, že jsme připraveni reagovat na ohrožení a že jsme tu pro vás. Není nevýznamné, že policie na Vysočině rozšiřuje své řady, takže kdyby měl zájem o nějaké informace, případně kdyby chtěl nastoupit ke složkám IZS, zejména policii, tak bude vítán. Já doufám, že si dnešek užijete, opakuju z vás, čeká jenom na týden školního roku a nastavení prázdniny, takže krásný zážitek a krásné léto. Děkuji, pane řediteli, a poprosím o slovo ještě starostu města Paleřimov, pana Františka Kučeru. Vážený pane hejtmane, vážení ostatní hosté, vážení žáci, studenti, vás chtěl všechny přivítat tady u nás v Paleřimově na ve sportovním areálu na této mimořádné akci. Je tady bylo řečeno ta akce, která na mimořádné akci na 25 roky. Dneska tady uvidíte mimořádné ukázky a uvidíte tady ženy a muže, kteří jsou připraveni mimořádných situacích na zajetí své životy, aby ochránili životy naše, aby ochránili náš majetek.
a umíte také, že jsou vycvičení i zasahovat v takovýchto těžkých podmínkách, jako jsou dneska. Takže přeji vám hezký den. Předala slovo ještě pan plukovník Štěpán Kojek. Vážený pane hejtmane, pane starosto, pane řediteli, kolegové z integrovaného záchranného systému, všichni přítomní. Mám zde jednu milou povinnost, kdy v tomto týdnu jedna významná soša, představitelka jedné významné soši, dosáhla kulaté jubileum. A já bych byl rád, aby jsme tady mohli všichni pořád, aby všichni, co tady sedíte na voze, i svým potleskem pogratulovali. A za úvodní slovo. Na dnešní den jsme si pro vás připravili bohatý program sloužený z ukázek práce policistů, hasičů a zdravotníků. Postupně se při ukázce své každodenní činnosti představí dopravní policisté, policejní souhody, zásahová jednotka, pořádková jednotka, hasiči i zdravotnická záchranná služba. Po skončení ukázek si můžete prohlédnout také statická stanoviště, kde bude chodit technika, výstroj všech složek integrovaného záchranného systému. Prohlédnout si budete moci vrtulní letecké služby Policie České republiky. Navštívit budete moci stanoviště Vesy týmu, zdravotní pojišťovny ministerstva vnitra a klubu vojenské historie. Nesmíme zapomenout také na ty, kteří nám pomohli při organizování dnešního dne. Poděkování patří technickým službám města Talařimov za poskytnutí těchto prostor a střední průmyslové škole Talařimov, jejíž studenti se budou aktivně účastnit příjemné z ukázek. I jim všem patří velký dík. A nyní bychom již zahájili program, který je pro vás připraven. Doufáme, že se vám budou ukázky líbit a dozvíte se spoustu nových a zajímavých informací o činnosti policie, hasičů a zdravotnické záchranné služby. V první ukázce se představí všechny složky integrovaného záchranného systému. Zdravotníci, hasiči a policisté budou simulovat zákrok při dopravní nehodě. Na úvod vám přiblížím situaci, kterou vidíte. Řidič tohoto vozidla havaroval, při nehodě se ještě zranil. Jezdní ve vozidle ještě spolujezdec, i ten je vozidle zaklíněný. Oba pasažeři se nemůžou z vozidla dostat. Na místo pravomocí je to vozidla zdravotníků, hasičů a policistů. Nejdůležitější pro zraněné je, aby se stabilizovali stav a z automobilu, aby byli co nejdříve vyprošlení. Jenom tak jim pak může být poskytnuta rychlá lékařská pomoc. Tak whenever se rozvozy na přijde, vidíte tady tu naši krásnou systémovou automobilu s přípečku, která už byla připravená na tu dnešní ukázku. Na místě mám čtyři kolegy. Vidíte, že z malé vesky je velitel zásahu, rozdává těm ostatním hasičům, kteří se na místě události upali. Úplně nejdůležitější, když hasiči přijde na místo události, je ten samotný průzkum. To zjištění, co konkrétně se stalo, k čemu došlo, kolik je ve vozidlo havarované vozidla zraněných osob. Protože ty osoby nemohou vyvést své vozidla vyprostit standardním způsobem, tak je budeme vyprostovat za pomocí hydraulického nářadí. To jsou takové ty velké, modré nůžky, které jsou tam teďka použené na trávě. Když se na ně podíváte, tak oni jsou opravdu těžké a práce s nimi je velmi náročná. Ty nůžky váží kolem, nebo to rozpíná kolem těch 20-25 kg. Jeden z kolegů tam ve středu je otvírák a potom zajišťuje to havarované vozidlo proti požáru a úniku provozních kapalin, zatímco zbylí kolegové se snaží ty prostě zraněné zaklíněné osoby. Kromě toho vyprošení, které musí být rychlé a efektivní, tak samozřejmě je důležité, aby s těmi zraněnými komunikovali, aby se získali důvěru, aby s námi co nejvíce a co možná nejlépe ty zraněné osoby komunikovaly a pomáhaly nám, aby ten zásah byl úspěšný.
úspěšný. Myslím, že tady je krásná spolupráce, která probíhá mezi hasiči a zdravotníky, kteří jsou také na místě zásahu a poskytují tu neodkladnou první pomoc. Je důležité, aby opravdu se těm zraněným osobám ta první pomoc dostala co možná nejrychleji. Vidíme, že jsou i policisté, takže dokonalá souhra všech služeb integrovaného záchranného systému. Každý záchranář má při tomto zásahu své nezastupitelné místo a všechny činnosti, které na místě kolegové jednotlivých hasičů, policistů a zdravotníků provádí, musí být dokonalá souhra. Viděli jsme, že spolu si trošičku zmatení, že asi trošku nějaký šok přehodě, co se někdy stává, že oběti těch nehalů nebo těch, kteří jsou účastníky, tak mají trošku takové neurické volání a snaží se to místo události co nejrychleji opustit, takže se chtěli ten hodný zákrok kolegů z řad policie, kteří tam díky toho spolu jste zachytili, protože i on bude v ní vyžadovat nějaké šetření. Tým kolegům profesionálního sdělení má se i těmi daří dostat z vozidla zraněného zatkněného řidiče, kterého i hned po vyproštění budou předávat do péče zdravotnické zákonné služby, se kterou vám i se spolupracují. A já bych poprosím komentář práce zdravotníka paní primářku Hrali Petrovou. Takže můžete vidět, jak kolegové z záchranné služby kolegyně zajistila stav pacienta, který je chudící, zjistila, že je možné ho bez rizika ponechat pouze vlastně pod dohledem policie, že nevyžaduje neodkladný zdravotnický zákrok a můžou se plně věnovat tomu zraněnému řidiči, který je evidentně zraněný vážně. Můžete vidět, že ještě v autě mu byl nasazen krční límec, aby se zabránilo dalšímu poranění krční páteře, které v tomto případě velice ohrožená. Byl vyproštěn na speciální rám, který umožňuje pacienta přenést a sloužit na naše lehátko. Na tomto rámu je možné vlastně pacienta jakkoliv transportovat a ten rám spodnit je tím, že se rozpojí, čímž se minimalizuje možnost poškození páteře. Zdá se, že má zraněnou dolní končetinu nohu, proto moji kolegové dávají do speciální vlahy, která tu nohu se nevyvíjí, aby tam nedocházelo k postupnou bolestivosti a dalšímu zhoršování toho poranění. Jakmile bude tento pacient zajištěn, zajistí mu i speciální kanilu do žíly, kterou budou moci podávat léky, tak aby zabíjali
lékaře, chtěli zmírnit bolest, kterou ten pacient má, a bude možné ho potom transportovat na ošetření do nemocnice. Všechny tyto úkony provádíme z části ještě před vyproštěním, z části hned po něm, tak aby se co nejvíc zkrátil čas, který stráví pacientem na místě, tak aby se co nejrychleji dostal do nemocnice k definitivnímu ošetření. Kolegové z hasičského záchranného sboru jsou vyškolení i v těch základních úkonech u nehody zdravotnických na půl. Pomáhají nám tam, protože velice často jsme právě jenom v tomto složení ve dvou lidech a ty ruce navíc nám potom velmi pomůžou. Přichází na řadu ještě ověření těch podrobnější ověření životních funkcí, krevní tlak, sytění krevní systém a podobně, abychom měli o pacientovi zdravotním stavu maximum informací. Kolegové na sluči nám zatím připravují nosíka, na který si pacienta budeme moci naložit do sanitního vozu.
Přestřel jsme dveře a podle se přednodíce na této ostřenou i Šekotova vozila. Tady je kolegové, takových zásadních odjezdí, odjevy, které jsou já jsem taky docela těžké, potážení je docela nádherná, poskytují ten musikon vypadávat do světí. Ty musiky jsou vypadávat chrání před tím, aby si oni sami oceňování nás celkově nežádné události, případně je neprůkladně vidět, aby si oni sami utížili. Takže kompletní místo je třeba, těžký, doufám, jsem ji oděv a samozřejmě i boty, které jsou nezbytné, protože jsme měli dítě, že nám stavili zhruba tady střety, jsou tam ostré knánsky, které si to nejprve nic nechají.
ten, který se převede za paská, protože vidíte, že oni do vás určitě nesmání kremhalem. Ale určitě vám musí slovo kolegyně od Alexie, která vám řekne, co bude následovat. Já si myslím, že to bude určitě následný program. Další ukázce se vám představí policejní přehodně z oddělení služební kinologie. Ještě počkáme, až bude ten vrak odstraněný z plochy. Thank you.
že zadržení nebezpečných pachatelů, pátrání po pohřešovaných osobách a podobně. A protože služební pás musí okamžitě reagovat na každý povel svého psovoda, je jejich výcvik velice náročný. Nyní vám kolega ukázky některých povelů převede. Chtěla bych vám tady předat jednu takovou důležitou informaci, jak už pro návštěvníky, tak zejména pro učitelky, které tady děti provázejí. Vzhledem k tomu, že je dneska opravdu veliké horko, tak kdyby náhodou někdo potřeboval vodu, tak je tady pro vás připravená, můžete si přijít sem k nám, a nebo je zhruba v půlce tribuny na stolečku, takže tam si je taky možné přijít. Ale pokud by opravdu někdo neměl dneska tekutiny sebou, prostě neměl by vodu, tak opravdu to nepodceňujte. Připravili jsme si tu vodu tady pro vás, je samozřejmě zdarma, takže opravdu můžete této možnosti využít.
jste šepes, slyšel a tak dále. A tak dále po celou dobu sleduje, aby v případě jeho pokusu o útěk mohlo sledovat. Thank you.
Ještě nebo Svoboda.
dokonalou ochranou před plameny. Když se na to pořád, ono se to nepovedlo, protože asi budeme muset použít něco jiného. Asi jenom dobře by toto nestačilo. Thank you.
jsou vedení nejagresivnější, tak právě to dochází k tomu, že ta skupina se celá uklidní, protože jí chybí právě ty osoby, které to násilí ve skupině podněcují. Tento zákrok je tak velice účinný, zvláště při zasahování proti pachatelům, kterých je velké množství. Thank you.
Thank you.
Vy, pokud se děti setkáte s nějakým barem, s nějakým sudem, tak rozhodně vám zajímáme předtím, abyste na toho hodku sáhali na ten sud, abyste s ní nějak manipulovali. Vždycky je dobré zobrat na nějakého dospěláka, požádat někoho o pomoc nebo předvolat, pokud máte mobilní telefon na sudě, aby se na to, ten sud podívali. Tak už máme jednou kolu bezpršené. Když se takhle krásně rozkrte, aby ten oděv byl dokonale čistý a aby mohlo dítě ještě použít. Yeah!
Thank you.
Zámeček bychom měli dát, nebo doufám, že to máš moc zatáhnutý. Ne, za tenhle konec, když neměl ty třebající, tak hodil za tohle toho. No, to přitáhneš, no. Tak jsi to zkusil. Jo, dobrý, já u té automatu, že to nepotřebuji jako řadě, to je v pohodě. Armáda se mluvila, ty vole, nějaký krv, nějaký aktivizace, a že se už nebyl.